Mám tady dneska dalšího pacienta, konkrétně je to Volkswagen ID4, má na je to 150 000 kilometrů a má symptomy takový, že při rozjezdu na Dčko, potom na přepnutí na Rko, to znamená dopředu a dozadu, při nějakým lehce agresivnějším rozjezdu se tam ozývají z toho pohonného ústrojí cvakavý a vrzavý zvuky. V podstatě s podobnýma symptomama už jsme tady vyřešili několik aut. Doteď byl vždycky problém v uložení poloos v náboji kola, v drážkování. U tohohle auta jsou ty zvuky malinko jiný, mají takovou jinou charakteristiku a zde bude problém evidentně v reduktoru. Koncern VW o tom ví, je na to vydaný TPIčko, je na to opravná sada se prodává a v podstatě tam dojde k tomu, že v reduktoru na pomocný řídeli se uvolní ložisko a cestuje tam v axiálním směru a potom vždycky při tom přiřazení, když se rozjíždíte dopředu, tak se posune na jednu stranu, potom na tu zpátečku na druhou stranu a ten malinký posun toho ložiska tam vydává tyhle nepříjemné zvuky. To znamená, je potřeba ten reduktor demontovat, rozebrat, dát tam nový ložisko a znovu vymezit axiální vůli ty pomocný řídele. Ta příčina tohohle problému je tady naprosto odlišná než třeba problémy s reduktorama u aut Hyundai Kona, Kia Niro, e-Soul a tak dále. U těch korejských aut té předchozí generace stojí za tou, nebo ta příčina je naprosto jednoznačně v ložiskových proudech, které tam procházejí těma ložiskama a ničej je. V tomhle případě to nemá s ložiskovými proudama nic společného. Podle mýho názoru celý ten problém je v tom, že to auto má zbytečně agresivně naladěnou charakteristiku plynového pedálu. To znamená, že při těch rozjezdech už třeba na čtvrt plynu je tam dávkovaný vysoký kroutící moment a to auto musíte se s ním rozjíždět jako poměrně citlivě, jinak prostě ty rozjezdy jsou spíš skokama než plynovým rozjížděním. A samozřejmě, když vezmeme v potaz to, že to auto váží 2 tuny, tak to pohonný ústrojí těmhle rozjezdům není schopný odolávat do nekonečna. A není to ani problém jenom platformy MMB, ale například i u Tesel. A v tom pohonném řetězci u těch Tesel tam neselhává ten reduktor, ale zase tam jsou například problémy s ramenama, unibalama v těhlicích, utržený slembloky na motorech a tak dále. Ukážu vám to teď víc podrobněji přímo na autě. Při těch agresivních rozjezdech vždycky trpí celý ten pohonný systém. Počínaje silemblokama nápravnice, silemblokama motoru, který tady konkrétně jsou 3, jeden zadní, 2 boční, z každé strany jeden, potom samozřejmě reduktor přes poloosy, uložení poloos v nábojích ložisek, ramena, silembloky ramen a tak dále a tak dále. A vždycky v tom celém pohonném systému nebo v tom pohonném ústrojí tam začne selhávat ten nejslabší článek, který u vozidel na platformě MMB se ukazuje, že to je právě drážkování poloos v nábojích ložisek a potom případně ta pomocná řídel, respektive uložení té pomocné řídele v reduktoru. Aby teda bylo možné se pustit do opravy toho reduktoru, tak teď musím demontovat reduktor i s elektromotorem z auta ven. Před tou demontáží je potřeba vypustit chladící kapalinu, uvést vysokonapěťový systém do beznapěťového stavu,
demontovat na palubní nabíječku a tak dále a tak dále, takže o zábavu je postaráno, jdem na to. A ještě malá vsuvka, teďkon teda jezdím tou Kia EV6, což je taky elektromobil, taky zadokolka, stejný koncept jako zde Volkswagen ID4 a je tam právě vidět, jak ti výrobci přistupují vlastně odlišně k těm problémům potenciálním, jo? Protože ať už třeba ty VWčka, Enyaq a tak dále, i Tesly mají tu charakteristiku prostě těch rozjezdů takovou agresivní, tak ta EV6 je naopak taková tupá, jo? Což znamená, že prostě jako uživatel bych si třeba přál, aby to auto, abych zmizel rychleji z křižovatky. Nicméně, když se na to dívám, řekněme, jako technik, tak prostě z těch rozjezdů se mi ježejí chlupy, jo? Protože prostě mi je úplně jasný, že dřív nebo později prostě tam dojde k nějakým problémům přesně podobným jako tady u téhle ID4, kde se bude řešit drážkování, kde se budou řešit reduktory. A myslím si právě vzhledem k tomu, že u té EV6 je ten nástup kroutícího momentu takový uměle zpomalený, prostě při tom rozjezdu to auto nastupuje zlehka, až pak při nějaký lehce vyšší rychlosti je tam cítit, že tam nastoupí plný kroutící moment, tak si myslím, že ty Kia, že tyhle ty problémy nechci tvrdit, že nebudou mít vůbec, ale prostě přijdou až na podstatně delších nějakých kilometrových nájezdech. Takže máme hotovo, auto je poskládaný, je to v cejku, omlouvám se, že jsem tady z toho neudělal dneska víc záběrů, ale byla dneska brutální hektika. Byli tady dvoje lidi koukat na auto, volali další dva, musel jsem to odmítat. Nevím, proč někdy jsou takový nějaký zvláštní erupce na slunci, že 3 dny se vůbec nikdo nevozve a pak během jednoho dne prostě jako totální masakr. Jo. Nicméně ID4 opravená, projel jsem to, zkoušel jsem to několikrát, aktuálně z reduktoru absolutně nic, žádný cvakavý, vrzavý zvuky, nic podobného se z toho neline. Auto je ovzdušněný, chladící soustava je tam ovzdušněná, provedený veškerý kalibrace potřebný, protože tam byla odpojená ta 12V baterka dlouhodobě, takže tam byla potřeba udělat kalibrace motoru, oken, snímač, natočení volantu a tak dále. A ukážu vám teda, v čem vlastně tkví celý ten problém. Když to řeknu velmi zjednodušeně, tak jeden takovýhle kroužek, na kterým jsou tady vidět otlaky, byl potřeba vyměnit za silnější kroužek. Je to zajišťovací kroužek, který drží vlastně ložisko, vstupní řídele reduktoru a dojde tam, v tom reduktoru dojde k tomu, že se tam prostě vytlačí v tom karteru ložisko, vznikne tam malá vůle, tam to nebyly žádný milimetry, jo, to byly desetiny, tam cestovalo v axiálním směru to ložisko a to tam vytvářelo ten cvakavý zvuk, když se přeřadilo z Dčka na Rko a obráceně, tak se to ložisko vždycky posunulo do jiného směru a to tam vydávalo to cvakání. Ta vůle tam vznikne protože, já si tady odložím, ta vůle na tom ložisku vznikne protože na těch řídilích jsou šikmý zuby. Ty šikmý zuby se tam dělají z důvodu toho, aby se eliminovaly zvuky z toho reduktoru, jo? Protože byste to nechtěli poslouchat, aby to znělo jako závodní VRCčko.
proto se tam dělá to šikmé ozubení. Nicméně nevýhoda tohohle způsobu je to, že potom ty šikmé zuby částečně tam přenášejí ty radiální síly na axiální a vznikají tam potom tyhle problémy. Hodil jsem tady pár fotek z té montáže a bylo tam dobře vidět, jaký kekel prostě v tom reduktoru je zase po 150 tisících a zase z tohohle je důležitý poselství. Ten olej v těch reduktorech je zkrátka prostě potřeba měnit. Maximálně si myslím fakt třeba po 100 tisících je jedno, co to je za auto. Prostě fakt hnus v tom byl, jo. Byl v tom hnus. To, že ten olej byl takhle degradovaný, si nemyslím, že je ta příčina, to jsem říkal na začátku, proč tohle co tam vzniká, nebo proč si myslím, že to tam vzniká. Nicméně dají se i tyhle problémy na IDčkách, na Enyaqách řešit, jsme schopní vám s tím pomoct. A k té montáži jenom musím říct, že mě překvapilo, jak ten motor jako je těžký. Jo. Byl to důvod, proč jsem vlastně nenatáčel víc během těch operací, protože mi s tím kolega pomáhal, nebyl jsem schopný sám to udělat a nechtěl jsem tady kolegu zdržovat. Jo. Dneska je pátek, na hodinách je teď aktuálně 10 hodin večer, pátek, 10 večer, ještě jsem tady na dílně, takže kolegu jsem tady nechtěl takhle zazdívat s tím, proto nebyl moc čas na to natáčení, ale ty poznatky z toho, fakt ten motor je fakt brutálně těžký. Jo. Jeden člověk jako s tím nic moc nenadělá a možná právě v porovnání s tou Konou a Nirem, kde vlastně ten invertor a reduktor se z toho dá sundat zvlášť, tak tady to jakoby je jeden kompaktní celek, tak samozřejmě ta hmotnost tam naroste a překvapilo mě, jak to je těžký. A to samé i nabíječka, jo. Ta se musí demontovat, aby se tam dostalo na šroub, který drží ten motor a ta je taky jako brutálně těžká. Na autě teď je ještě potřeba jenom dodělat geometrie, aby to měl nový majitel úplně v topu, ale jak jsem říkal, je 10 hodin večer a dneska už to jako fakt nedám. Necháme to na pondělí a myslím si, že dneska toho bylo úplně akorát.